Moje jméno je Petr Špaček, jak už Libor říkal, pracuji na NotResolveru a jsem vedoucí toho projektu a budu mluvit o té části, na kterou nejsme moc hrdí, a to je právě implementace DNS přes HTTPS. A proč na to zrovna nejsme pyšní, uvidíte zápětí. Pardon. V poslední době je velký tlak na šifrování DNS provozu a ten tlak přichází z různých stran. Nejvíce to skloňuje v souvislosti s prohlížečem Firefox. V následující přednášce, pokud ovšem bude fungovat clicker, tak se krátce podíváme na to, co Firefox slibuje, a potom si ty změny, které to sebou nese, rozebereme z různých úhlů pohledu. Podíváme se na to, clicker funguje jinak, než jsem si myslel. Dobře, zkusíme to na klávesnici. Tak, rozebereme si to z pohledu architektury DNS, z pohledu dopadů na výkon a taky náklady na provoz DNS resolveru, co to znamená pro soukromí a co z toho vyvodit. Tak, pokud se naučím zacházet tady s přepínáním slajdů, výborně. Má to jenom trošku latenci, tak mě to překvapuje, to víte. My v DNS jsme na tu latenci citliví. Když se mluví o šifrování DNS ve Firefoxu, tak se zpravidla směšují čtyři rozdílné věci. A to tu diskuzi strašně zatemňuje. Takže já se to pokusím rozebrat na jednotlivé části a pak se podíváme, co konkrétně ty jednotlivé změny přináší. Ta nejjednodušší věc na vysvětlení je DNS přes HTTPS, zkráceně DOH nebo DOH anglicky. To znamená v podstatě jenom to, že se DNS dotaz vezme, zabalí se do HTTP, to se celé zabalí znovu do té LES a pošle se to přes TCP. Jiná změna v tom není, je to vlastně triviální a je to v podstatě jenom overhead, ale jako nemění to nějak fundamentálně vlastnosti toho protokolu. Co je mnohem zásadnější změna, která se týká Firefoxu, je něco, čemu Mozilla říká Trusted Recursive Resolver, zkráceně TRR. V podstatě to znamená, že Mozilla ví nejlíp, jaký resolver máte používat, takže ho vybere za vás. To je celá ta změna. S tím ruku v ruce přichází něco, čemu se začalo říkat DNS v cloudu. V podstatě to znamená, že ten resolver, který používáte, už není součástí vaší místní sítě, tak jako byl doteď, ale je to resolver někde na internetu, bez bližšího určení. A třetí změna, která je poslední na seznamu, ale rozhodně není poslední, co se týče jejich dopadů, je DNS z aplikace. Někdy se to zkracuje na ADD, což je zkratka pracovní skupiny IETF, kde se to řeší. A v podstatě to znamená, že Firefox nebude používat knihovnu operačního systému na DNS, ale bude si dělat svoje DNS uvnitř aplikace a tunelovat ten provoz právě přes HTTPS někam do cloudu. Specialita Firefoxu, kterou nenajdete zatím nikde jinde, je speciální kanárková doména, kterou když zablokujete na vašem lokálním resolveru, tak tím vyšlete signál, který by Firefox měl pochopit jako instrukci k vypnutí DOH. Někdy to funguje a někdy to nefunguje. Doporučuji vám přečíst si tady článek od Mozily, kde konkrétně popisují, jak to nakonfigurovat a jak by se to mělo chovat. Tady nepůjdeme do implementačních detailů, vrátíme se zpátky k té otázce, co všechny ty změny znamenají z hlediska architektury DNS. Tenhle obrázek ukazuje tu úplně tradiční architekturu, na kterou jsme zvyklí. Aplikace, ať už je to Firefox nebo cokoliv jiného, komunikuje se s TAP Resolverem, což je typicky knihovna v operačním systému. A ta knihovna operačního systému pošle dotaz typicky na adresu resolveru získanou z DHCP. Když jsme v domácím prostředí, tak to bývá ten modem, to CPEčko. CPEčko typicky má na sobě malou cache. Dotazy, pro které najdeme odpověď v cache, se přepošlou na resolver internet service providera,
dotazy, které nelze odpovědět ani z cache toho velkého resolveru, tak se pošlo na autoritativní servery. Červená linka tady označuje hranici té sítě internet service providera, dejme tomu místní sítě, a z hlediska internetu, z hlediska těch autoritativních serverů, je zajímavé, že vlastně IP adresa, kterou vidí autoritativní server dotazu, je IP adresa toho rekurzivního resolveru, ale nic neví o tom, jaký klient poslal, odkud ten dotaz přišel na resolver. To je ta tradiční architektura, tak jak jsme na ní zvyklí. Když se mluví o DNS v cloudu, tak se vlastně změní situace, no, změní se umístění toho resolveru. My ho odřízneme od té místní síť končí tady na té červené čáře a resolver je někde v cloudu blíže nedefinovaném. A potom ten resolving funguje úplně stejným způsobem, s tím rozdílem, že autoritativní servery vidí IP adresu toho cloudového resolveru, což může přinášet různé problémy, o tom později. Další krok, který ten Firefox slibuje, že udělá, a vlastně ve Spojených státech už udělal, je, že používáme DNS v cloudu, ale navíc ho používáme přímo z aplikace. Reálně to znamená, že aplikace, v našem případě Firefox, obchází tu knihovnu operačního systému, komunikuje přímo s resolverem v cloudu. Architekturně to nevypadá jako nějaký zásadní zásah na obrázku, ale opak je pravdou. Za prvé chybí sdílená cache, to znamená, že když budu mít dvě aplikace, které si sami dělají DNS, tak už nezdílí žádnou cache a všechen ten provoz teče přímo do internetu. A druhá zásadní věc je, že není žádná sdílená konfigurace, nebo aspoň zatím neexistuje způsob, jak to centrálně nakonfigurovat. Takže v této architektuře by každá aplikace mohla používat jiný resolver s jinou politikou a tak dál. A třetí věc, která není úplně zřejmá na první pohled, ale je vlastně taky zásadní, je, že nyní se aplikace otevírá spojení někam do cloudu. A to znamená, že vlastně už tam nedochází k slití všech dotazů z jednoho stroje dohromady, ale už máme oddělené pěkně dotazy pro jednu aplikaci, pro druhou aplikaci, pro třetí aplikaci a tak dále. V důsledku to strašně komplikuje debugování a nasazování čehokoliv, co pracuje s DNS, protože pokud každá aplikace nebo knihovna bude používat jinačí resolver, jinačí cloud, tak je to úplně šílenství, protože nemáte žádný jednoduchý způsob, jak zjistit, kam která aplikace posílá dotazy a proč nefunguje jenom ta jedna aplikace a ty ostatní fungují, anebo proč se ta jedna funguje a ostatní nefungují a tak dál. Tak, když mluvíme o cloudech, tak se tím typicky myslí nějaká velká internetová služba a těch typicky není moc. Těch velkých DNS resolverů, které jsou veřejně dostupné na internetu, je tolik, že bych je dokázal spočítat jenom s využitím svých prstů a asi by mi nějaké zbyly. Tak jsme se s kolegy zamysleli, jak velká je to vlastně redukce. Když budeme mít, dejme tomu, 5 cloud providerů DNS resolverů, je to hodně nebo málo ve srovnání se současným stavem. Na základě dat z autoritativních serverů CZ domény jsme zjistili, že v průběhu jednoho dne v průměru na CZ serverech dostaneme dotazy od 100 000 unikátních IP adres, které se zeptají v průběhu toho jednoho dne, 24-hodinového okna, na více než 1000 dotazů, takže už to vypadá jako rozumný resolver, není to nějaký náhodný testovací dotaz 2-3 v průběhu dne. Samozřejmě jeden resolver může mít víc než jednu IP adresu a taky se to dělá u hodně zatížených resolverů. I kdybych jeden resolver měl 10, tak pořád jsme na nějakých 10 000 resolverech. Pokud se skonzolidujeme na 5 velkých cloudů, tak ten stupeň centralizace je opravdu vysoký a to sebou zároveň nese, jak bych to řekl, zvýšení motivace pro útočníky, protože je rozdíl, jestli někdo útočí tady na malého jihomoravského internet service providera, který má 5 000 uživatelů, a nebo jestli útočí na cloud providera, který má 20% internetové populace. Tam ta návratnost na ten útok je úplně jiná. A to se samozřejmě týká jak těch technických útoků, tak těch v vozovkách politických.
Tolik k architektuře. To byly ty základní změny. Teď se můžete ptát, dobře, když to všechno centralizujeme do velkého cloudu, stojí to za to, protože z toho vymáčkneme mnohem lepší výkon, takže uživatel to ocení nakonec. Záleží, jaká kritéria zvolíme, protože z hlediska uživatele je důležitá latence, z hlediska toho provozovatele jsou zase podstatné ty náklady. A to jsou dvě velmi odlišné kategorie. Latence resolvingu závisí v první řadě, a to je úplně nejdůležitější, na cache hit rate, to znamená na poměru dotazů, které jsme schopni odpovědět z cache vůči těm dotazům, které nejsme schopni odpovědět z cache. To je ten nejdůležitější parametr. Potom samozřejmě je zásadní, jaké latence mezi tím resolverem, který posílá dotazy, tím klientem a tím resolverem, kde je ta cache. Samozřejmě pokud budeme mít všechny data v cache, ale latence je 100 milisekund od klienta na tu stranu, kde je cache a zpět, tak jsme si moc nepomohli. Pokud data nejsou v cache, tak nastupuje na řadu něco, čemu říkáme server selection algoritmus. To je v podstatě způsob výběru, jakého autoritativního serveru se ten resolver zeptá, když nemá data v cache. Když to bude dělat špatně, latence bude velká, když to bude dělat dobře, latence bude menší. Úplně na posledním místě z hlediska latence na klientovi je to kritérium komunikačního protokolu. Pokud se dobře vyřeší navazování spojení a jeho údržba, tak ten protokol vlastně nehraje z hlediska klienta moc velkou roli. DNS dotazy nejsou velké, takže šifrování toho provozu nestojí skoro nic ve srovnání s šifrováním Netflix video streamu. Z hlediska klienta to prostě není zajímavý vůbec. Z hlediska nákladů na provoz DNS resolver je to ale úplně jiná pohádka. Zase cache trade je to nejdůležitější, protože čím víc odpovědí už má resolver ve svoji cache, tím méně práce musí dělat, tím méně spotřebuje elektřiny, chlazení a tak dále. Ovšem hned na druhém místě je vidět ten komunikační protokol. Ten je tam proto, že tady je velká asymetrie mezi situací na klientovi a na té straně serveru. Na straně serveru nebo resolveru se schází velké množství spojení a je to vlastně ta jediná věc, co ten resolver dělá. A to znamená, že už ty náklady na navazování spojení, na spotřebu paměti pro udržování stavu spojení, na šifrování a všechny další věci s tím spojené, už se nasčítají od všech jednotlivých klientů. Pro klienta to neznamená nic, ale české přísloví říká, stokrát nic umořilo vola, v případě DNS resolvera je to spíš 100 000krát nic umořilo vola. Až po tom komunikačním protokolu začne být důležité, jak efektivně je to naimplementované, samozřejmě teď vynechávám ty úplně obskurní případy, kde je to hrozně špatně, ale cache hit rate a volba komunikačního protokolu určuje tu dolní mez, kam lze jít. I když ta implementace bude efektivní jako JAS, tak když bude nevhodně zvolený komunikační protokol, tak to prostě bude drahé na provoz. Dobře, co to znamená? Teď jsme si popsali nějaké abstraktní myšlenky, jak teda hodnotit výkon. Problém je, že vám nemůžu odpovědět rozhodně všichni do cloudu nebo rozhodně všichni nechoďte do cloudu. Takhle jednoduché to prostě není. Když budeme mít malý lokální resolver u nás v kanceláři, kde nás sedí 5 v Brně na detašovaném pracovišti, tak pravděpodobně velký cloud resolver bude rychlejší, protože jeho cache hit rate bude řádově někde jinde proti cache hit rateu našeho mini resolveru v kanceláři. V momentě, to ovšem platí jenom za předpokladu, že latence mezi naším klientem a tím cloud resolverem je velmi malá. Pokud bychom byli na satelitní lince, tak cloud resolver přestane dávat smysl, protože ta latence je velká a cache hit rate už to nezachrání. Zase jiná situace je, když máme velkého internet service providera, který má stovky tisíc zákazníků například, tak a má velkou cache. To znamená, že všechny dotazy od těch zákazníků se potkají na té jedné cache, která se rychle naplní, a potom ten cache hit rate je vynikající. Takže všichni ty klienti vlastně
s výhodou využívají dat, která se do cache dostala dotazem od někoho jiného. Ale protože typicky ty populace uživatelů chodí na stejné weby plus minus, tak do té cache se velmi rychle dostane ten obsah a pak 95% všech dotazů už bude odpovídáno z cache. Takže to bude velmi rychlé. Když je to Resolver Internet Service Providera, tak ten klient to v podstatě nemůže mít blíž. Takže tam ta latence je nízká, cache rate je dobrý v tom případě, velmi pravděpodobně nedává smysl jít do cloudu. Opět opakuju, velmi záleží na konkrétních parametrech situace, nechci dávat úplně jako obecné závěry. Tak a teď soukromí. Já jsem ho nechal nakonec, protože je to to nejsložitější. Doteď jsme se bavili o technických parametrech, jak je to rychlé, pomalé, jakou to má spotřebu, jak to vypadá architekturně. To jsou všechno technické záležitosti. V momentě, kdy se bavíme o soukromí, tak už se dostáváme na pomezí technických záležitostí a politiky a to se vždycky hrozně zkomplikuje. Začnu zase tou technickou stránkou. Zabezpečení DNS přes HTTPS se dosahuje tím, že se celá ta komunikace zabalí do TLS protokolu. To HTTP tam žádné zabezpečení nepřidává. Stejně tak dobře můžeme šifrovat DNS přes TLS bez HTTP, to zabezpečení je ekvivalentní z technického hlediska. Ale pozor, my se teď bavíme o soukromí a soukromí neexistuje ve váku. Musíme posoudit i ty další vlivy mimo DNS. Když se podíváme na obyčejný web, já jsem si vybral zpravodajský web ihned.cz, tak ten jsem zkusil otevřít ve Firefoxu a s hrůzou jsem zjistil, že na načtení hlavní stránky se spotřebuje 317 HTTP požadavků. A přitom se můj klient připojil na 61 unikátních IP adres, což bylo úplně obrovské číslo. Tak jsem začal přemýšlet o tom, jaké další vlivy tam jsou, co všechno je potřeba posoudit. Pro každý ten jednotlivý web objekt proběhne zhruba takovýhle proces, že se jméno serveru se předloží na IP adresu DNS dotazem, naváže se TCP spojení, uvnitř TCP spojení se sestaví ta TLS session a potom konečně klient stáhne obsah. A ten obsah, co si klient stáhne v podobě webové HTML stránky, typicky obsahuje na další obsah a to vyvolává ty další requesty. Klient chtěl jednu stránku, ale vyvolalo to 317 požadavků. A to je způsobeno tím linkováním z HTML stránky na další objekty. Dobře. V tradiční architektuře to vypadá tak, že jméno webu, na který se klient chce připojit, tak putuje obvyklou DNS cestou ze Stub Resolveru na lokální cache, na cache Internet Service Providera a potom někam do internetu. V 95% případů zhruba u velkých providerů odpověď přímo z DNS cache, takže není potřeba jít na internet. Potom, co ten klient dostane IP adresu, naváže TCP spojení, to je ta horní červená čára. Naváže TCP spojení na web server, z něj si stáhne HTML stránku a k tomu dostane navíc cookies, aby ho ten web server mohl později identifikovat. Protože ta HTML stránka obsahuje na další objekty, tak se ten proces zopakuje a připojí se na další servery. To je zase tady ta červená čára dole, to je připojení na další web server, a typicky nějaká služba pro sledování uživatelů, reklamní systém, Google Analytics a tak dále. Takže když se podíváme na tenhle obrázek, můžeme říct, že internet service provider nebo kdokoliv, kdo má přístup tady k té síti, tak z DNS provozu vidí, na jaké domény ten uživatel přistupuje. Zároveň to ví ten web server, to je logické, ten to musí vědět, aby nám poslal ten obsah. A zároveň, na to nesmíme zapomínat, to ví spousta dalších služeb, které se to dozví uvnitř toho HTTP kanálu. Jo, teď úplně nezávisle na DNS a čemkoliv, co uděláme z DNS, tak ta informace o tom, že klient X přistupuje na web server tady nahoře, se bočním kanálem uvnitř HTTP dostane i na úplně jiný server, který provozuje nějakou trackovací službu, třeba Google Analytics. Z hlediska síťového provozu, to, co si povídá ten klient a ten webový server, tak není vidět. Ten obsah komunikace je schovaný v TLS. Protože, takže
Z hlediska sítě my nevidíme obsah HTTP požadavku, ale jméno toho webového serveru se stejně dozvíme, protože při sestavování téhle spojení se musí poslat, nebo se typicky posílá jméno toho serveru, na který se klient připojuje, aby ten server mohl zpátky poslat správný certifikát a proběhla ta obvyklá rošáda. Existuje návrh, jak tenhle únik dat zastavit, a ten se jmenuje Encrypted SNI. Pokud by byl standardizován, což zatím není, a pokud by byl nasazen, což taky zatím není, tak by se zastavil tento únik přes TLS. Potom by nám zbylo DNS, přes které uniká ta informace o tom, jaké jméno uživatele rezolvuje. Pokud bychom přešli do cloudu s šifrovaným DNS, tak by situace vypadala tak, že aplikace pošle dotaz na jméno serveru, ke kterému se chceme připojit, a pošle ho někam do cloudu. Takže ten internet service provider nebo kdokoliv, kdo má pod kontrolou tady tu místní síť, tak tu informaci nedostane z DNS a uvidí vlastně tady nějaký šifrovaný DNS dotaz do cloudu, uvidí TCP spojení na web server, uvidí TCP spojení tady na webovou trackovací službu. Reálně to znamená, že informace z DNS se přesunula z rukou internet service providera do rukou cloud providera. Nikam nezmizela, jenom se prostě přesunula na jiné místo. Tento obrázek ukazuje, co zbyde v rukách internet service providera. Uvidí jenom IP adresu, na kterou se klient připojuje, a uvidí hodně IP adres, protože navazujeme hodně TCP spojení na různé servery. Samozřejmě připomínám, webové sledovací služby pořád vidí to, co viděli předtím, nějak se to nezměnilo, uživatelé sledují úplně stejným způsobem dál. Teďka je otázka, co se dá vyčíst z IP adresy. To je to jediné, co by teoreticky mohlo zůstat viditelné na síti, pokud bychom všechno ostatní zašifrovali za pár let. Stejnou otázku si položili výzkumníci z University of Illinois, a došli k překvapujícímu závěru. Vzali žebříček milionů nejnavštěvovanějších webů na světě a otevřeli si nebo stáhli si všechny ty objekty z těch jednotlivých webových stránek a sledovali spojení po síti. Přitom zjistili, že pro 95% všech webů z toho žebříčku milionů nejnavštěvovanějších jsou schopni přesně určit, který web to je, jenom na základě analýzy IP adres, na které se klient připojuje. Protože při načítání ihned.cz se můj klient připojil na 61 IP adres a tahle ta sada 61 IP adres je unikátní pro web ihned.cz. A unikátní znamená v rámci té množiny toho milionu nejnavštěvovanějších webů, které oni testovali. Touhle metodou dokážou bez dívání se na obsah přenášených dat deanonymizovat 95% všech webů. A nejzajímavější na tom je, že je to jednoduchá statistika. Jako v podstatě středoškolák to zvládne. Není tam žádný machine learning, žádná magie. S použitím magie by se ta metoda možná dala ještě zpřesnit. Článek je volně dostupný tady na tom odkazu. Když si tam najdete What can you learn from an IP address, tak si můžete počíst, je to opravdu překvapující zjištění. A tom by se dalo čelit přesunem do VPNky. Říkám, tak, všichni prostě schováme provoz do VPNky, nikdo nic neuvidí. Je ale potřeba to pečlivě zvážit, protože pokud tady bude tlustá VPNka, přes kterou teče od klienta všechno někam k VPN providerovi, tak jsme reálně situaci moc nevylepšili. Dojde k tomu, že tady ten, kdo má kontrol nad sítí, takže dejme tomu internet service provider, tak už neuvidí žádná ta metadata a už nemůže dělat tu analýzu provozu, takže ten nebude vědět, kam přistupujeme. Ale prakticky se ten VPN provider dostal do stejné pozice, v které byl předtím ten internet service provider. A má zase úplně stejná data k dispozici, takže vlastně VPNka nevylepší to soukromí ve smyslu, že by zmenšila objem dat, co je k dispozici, ona to jenom přesune. Ona to přesune od internet service providera k VPN providerovi. Můžete si vybrat, komu věříte víc. Závěrem se dá říct, že šifrování DNS samo o sobě nijak soukromí nezlepšuje, protože drtivou většinu těch informací, vlastně v současné době úplně všechny, útočník zjistí analýzou provozu
a nepotřebuje k tomu nic speciálního. Pokud je šifrování DNS spojeno s přesunem do cloudu, tak to ve skutečnosti to soukromí ještě zhorší, protože bez těch dalších kroků bude mít všechny informace k dispozici jak internet service provider, který je měl původně, tak zároveň ten cloud provider, který o tom předtím nevěděl. Takže vlastně zdvojnásobíme ten počet stran, které vědí, na jaké weby klient přistupuje. Pokud se bavíme o VPN, znovu připomínám, jenom to přesunuje ten problém od internet service providera na jiné místo, ale neřeší ho to. A nesmíme zapomínat na to, že DNS je opravdu malá část toho problému. Sledování na úrovni HTTP je úplně všude, takže možná bychom síly měli napnout jiným směrem. Pokud vás to téma zajímá do větší hloubky, dneska ráno vyšel na Routu článek na toto téma, který to rozebírá podstatně detailněji, než já můžu tady ve vymezeném čase, doporučuji k přečtení. A omlouvám se, že jsem přetáhnul čas. Jestli máme dotazy, tak snad něco stihneme. Tak je to možná dotaz, který tady přistál. Je tedy vůbec používání šifrování DNS užitečné, jde-li mi jako uživateli o bezpečnost, nedohledatelnost a anonymitu? Tak přesně jak říká tady to shrnutí, šifrování DNS samo o sobě, když si jenom zašifrujete svůj DNS provoz, tak je k ničemu. Ničeho jste nedosáhli, ve skutečnosti jste nejspíš svou vlastní situaci zhoršili, protože máte falešný pocit bezpečí, ale reálně všechny ty informace jsou k dispozici dál. Takže šifrování DNS to neřeší. Samozřejmě Tor je pak jako jiná pohádka, pokud zamezíte tomu, aby vaše IP adresa byla spojitelná s těma z požadavky, co jdou na internet, a zároveň si pohlídáte, že vás nikdo nesleduje přes HTTP, což je mnohem složitější, tak potom máte jakous takovou úroveň soukromí. Ale šifrování DNS ne. Tak ještě jedna otázka, jestli můžeš, Petře. Jak daleko je možnost nasazení resolveru, který by dokázal šifrovat dotazy až k autoritativním serverům? Otázka je, jestli to dává smysl. Technicky to lze za cenu zvýšení latence. Technicky jsou tam jako detaily, jak se pozná, že ten autoritativní server podporuje šifrování nebo ne. Problém ale je, že to neřeší ten fundamentální problém, že za šifrováním DNS provozu si nepomůžete. Takže je to spíš, ve skutečnosti to jako zlepšuje integritu dat, že to útočníkovi stěžuje manipulaci s daty, která tečou mezi autoritativním serverem a resolverem, ale nezvyšuje to soukromí mezi resolverem a autoritativním serverem už vůbec, protože typicky za jedním resolverem je hodně klientů a hodně klientů se na tom resolveru slije a už se nedá pak identifikovat, který jednotlivý klient poslal ten dotaz, který pak resolver přepošle dál. Takže tam jako ty přínosy jsou minimální. Je to jako hezké programátorské cvičení, ale nestojí to za to z mého hlediska. Tak děkuju za prezentaci. Díky za pozornost. Pardon.